A blinker, jdi. No, oni neumí. Dneska neumí nikdo používat blinky. To vyjedem? Přede mnou. Tak nevidíš, to je zastav. Přibrzdí, prosím tě. Tak vidíš, že to je i... Tady. Tu má cyklostezku. Tady až cyklostezku. Ano. No tak. Takhle běž. No asi nevím, že to je cyklostezka. Jeďte tam všichni. Teďka tady kamion rozjezde. Daj si. No? To brzdíš. A to už dobrá. Tam plánuje ten brzdové světlo. No, za oknem. Jo, už to vidím. Počkej, už na červenou. No, to nějaký krásný jak... Máme. Nepošlete to tam. Pošle to tam, dívej.
Čau.